No, tak jak jste žili, babi, v té Jablonce tenkrát? Tenkrát jsme rošli, chodili jsme do školy. Jo. A učili jsme se. No a větši, tady mi pomáhali pracovat. Jo. Rodičům. No a my šlo. Tak se chodili na pole třeba? Na pole jsme chodili. No. S dobytkem na pole jsme ještě s kravami, s ovcami. Jo. No to máš do toho. A co jste jedli? Co jste vařili? Jo, a co jste vařili? Riko. Potom brambory. A hodně lidí se scházeli na vesnici? Jo, lidi se scházeli v bytka. Jo. A měli jste nějaké slavnosti? Jarmark? Divadlo hráli. Divadlo hráli. Holky a lidi, babky staré, ráda čtyři na to. A to vám přijeli jako vždycky do vesnice, jo? Jo, přišli na vůži. Jo. Toto herci. Jo, no vidíš. A my jsme se většo a skladovali jsme se na penězi. Jo. I plakali jsme, nebylo by na koruny zaplatit. Jo. Ale veselo bylo. Na divadle hráli, tancovali. Jo. Veselo bylo. A do kostela jste chodili, jo? Do kostela jsme chodili. Vždycky v neděli. No, tak, nevím, děli nebyla to ta divadlo. Jo, ale do kostela. Do kostela jsme chodili. Mm-hmm. Ale vece jsme chodili jsme do kostela kteřka. Jo. A kostel tam máte pravoslavnej? Grékokatolický. No, dobře. No a jak daleko je ta Jablonka do Papína? 7 kilometrů, jak? Tak to se dá jít pěšky, viď? No i pěšky, my jsme síla 3 den, síla škola. Lidi jo, popolíne, pozbírali učitel, známe. Jo. A holky, jedným vzorem, druhým vzorem, kluci. A šlo se, a potom se zpívali, díti po drazí až do Papina. Jo, takže se jezdilo třeba na vozech, anebo chodilo pěšky? Pěšky nešli do Papina. Nebo jeli na znova. Jste byli zvyklí, veď? No, to jsme už se soznamili, tak. Jo. A hospoda tam byla, obchod? No, byla hospoda, no, taká veliká nebyla. Jo. No, dobře, babi. A ty druhé děti, co doma zůstaly, museli jít s kravami na pole pátky. Bo ještě jedno, na pole to už bude do večera. Jo. A bylo dětí hodně ve vesnici? Bylo. A to jste měli i školu ve vesnici? Byla škola v vesnici, byla. Tak to vás bylo hodně. Pohádečný se. No dobře, tak jo.